Má úloha nebyla lehká, když jsem začal hlásat smír a spolupráci s Němci. Křesťané, kteří vývoj dějin u nás nerozumí, pohanské kněžství a otrokáři utvořili proti mne stranu, která na mne štvala stvrzením, že prodávám český lid německým králům do otroctví. Podlehl jsem a se mnou strana, která viděla dále než na kopec starého obliče. Nebyl jsem zavražděn sám. Tehdy potloukli všechny mé struky. V české zemi zvítězila orientace východní v čele s mým bratrem Boleslavem, který nechtěl s Němci mír, nýbrž boj. Přitom semičtí obchodníci z otroky, kteří předpodnikali daleké cesty a měli styk, Boleslava ujišťovali, že dostane pomoc Prusů, Varňagů, Poláků, Polabanů i Maďarů. A Boleslav pak celých 14 let válčil s Němci, až nakonec přišel k mému poznatku, že z říší se nedá úspěšně zápolit a že sliby pomoci, se kterými mu přišli otrokáři, byli klamem a že Žrecové Svantovítovi jsou vlastně velkým škůdcem českého lidu. Boleslav se smířil s Otou prvním a poté se po vojensku vypořádal se všemi, kteří ho k nesprávné politice konali. Společně s Otou prvním táhl pak proti Maďarům a osvobodil opřen o německou říši, Moravu a Slovensku. Můj dobrý český lid, uč se ze svých chyb. Neopakuj pokus mého bratra Boleslava. Nedrž se víry, která ničí pracujícího člověka a která pod obratnými hesly umožňuje chytrákům hromadit veliká bohatství bez práce. Směr z Němci, směr se ti sílu, nový rozkvět českého génia, který zúrodní větší kraje, než je zem, na které se zrodí. Boj Němců se Slovany znamená především záhubu Čechů. Němci podlehnou Americe a Slované Alpě. Jen svornost a spolupráce Němců se Slovany zajistí světu veliký mír, povzne se malého člověka a národní kultury přivede k velikému rozkvětu. Je možné, že tato slova českého světce mnoho žreců moderního Svantovíta a mnoho plutokratických otrokářů velice pokud. Bude asi pokytička. Druhý den po této přednášce rozhodně dostane svatý Václav anonymní dopis asi tohoto zvíru. Se. Před tisíci lety bral si germánské hřivy. Dnes bereš marky. Dej si pozor. Pět agentů britské tajné služby dostalo rozkaz zabít tě, kde tě najdou, když se ještě jednou pokusíš sestoupit na tuto zem. Současně pařížský rozhlas nařídí, aby všichni Václavové se nechali překvapit a do palackého dění, aby se pro příště bavili světě.